nový papír. Já jsem to kreslila. Vidíte? Vidíte? Papír, papír, papír. No prsty. Sakra. Tady nějaký papír. A budeme kreslit srdce. Au. Takže jdeme na to. Já tady mám vedle pastelky, já hodím a jedu tady. Bago, to neposlouchejte, to jsou takový novinky. Debilní. Já si beru fixu. A jdeme kreslit srdce. Jako to bude potržené, jakože šípem prostřelené. Já ho totiž umím hezky. Tak. Teď si vezmeme zelenkovou. A tady uděláme ten šíp. A hned na posteli, to je na té. Jde prtit. Ne! Promiňte. Je spadla kamer. Promiňte, mě to spadlo. Takže... je to mám. Takže tady, tak. Šíp. Takhle, mám tam prostě šíp, jo. Tak musím jako červené. Já mám tady strou. Kdo to strou? Ježiši, já musím prostě sopit. Mám expertní strůhátko. Můžete vidět? To je expertní strůhák. Nevím, kde ho teď koupil, ale je to expert. No, to by to ale stačí, nespadne. Ahoj. Kde mám nějakou červená? Jo, je to červená. A ne, no ale já si jako strouhám, jo, jako. Tak to otevřete, dívejte, tak to otevřete to strouhátko. Tady nahoře máte takový dva čtverečky. Otevřete to, dáte tam tu pastelku takto. A tady máte takové to strouhátko, tak se budete točit. A to je... Tady tak. Dva. A máme krásno. Do prčic. Do prčelky. Takže musíme to strouhat ještě víc. Ty vůbec mám zmačknutý. Mám zmačkně ze ty dva čtverečky, jo? Já se strouhám. Ježiš. Tak jo. A je to. A vyjdeme kreslit. Ty vogo. Tak. No a je to všechno. Takže nakonec ukaz prostě mě se moc nepovedlo, ale vám se určitě povede, já vám věřím. Tak čau. Teda no. Tak ahoj. Čau.